Krásné páteční ráno i ode mne mám pro vás první dnešní ranní televizní noviny. Ředitel základní školy v obci Libouchec u Ústí nad Labem, kterého policie obvinila ze zneužití nezletilé dívky, dál vyučuje. Proti tomu protestují rodiče žáků a nelíbí se to ani obci. Prý s tím ale nemůže nic dělat. Podle policie měl mít ředitel pohlavní styk s dívkou mladší 15 let. Pražští policisté večer opět pronásledovali kradené auto. Všimli si ho na jižní spojce poblíž Barandovského mostu. Řidič místo toho, aby zastavil, začal policistům ujíždět. 30-letá policie v Praze pátrá po ženě, která naprosto bezcitně okradla postiženého chlapce. Kriminalisté před ní varují všechny handicapované. Žena je totiž schopná použít i násilí. Chomutovský zoopark přišel o stádo srn. Mohou za to zloději, pravděpodobně sběrači kovů, kteří ukradli část plotu a zvířata pak utekla. K překvapení všech se jedna samice vrátila. Zbytek stáda ale asi už v parku nikdy neuvidí. Nákladní lodě postupně odvážejí kontejnery z vraku lodě Rena, která uvízla na koralovém útesu nedaleko Nového Zélandu na začátku loňského října. Před 12 dny se pak rozlomila na dvě části. Tak ještě tu pro vás mám první ranní sport. Pouť českých házenkářů na mistrovství Evropy se zastavila už ve skupině. Přitom k úspěchu stačilo málo, v posledním utkání alespoň remizovat s Makedonií, jenže to se nepodařilo. Češi prohráli 21-27. České Budějovice se po čtyřech zápasech venku vrátili v hokejové extralize zase na domácí led. A návrat to byl vítězný. S Litvínovem se v napínavém zápase poradili a vyhráli 3-2. Tak tolik první ranní zprávy a já vám prozradím, že v podobném duchu jako sport se bude snídaně dnes odvíjet i dál. Máme ji do laděnu, do sportovna. Je to k výročí olympiády v Innsbrucku. Budeme mít tady olympioniky, tak si to nenechte ujít a vám k tomu přeji krásné ráno. Krásné ráno, tak na sport si ještě malou chvíli u mě budete muset počkat. Napřed tu máme ranní televizní noviny. Z boletických panelů, které obsahují zdravý škodlivý azbest, nejsou postaveny jen mnohé tuzemské školy. Naše televize získala seznam dalších asi 300 budov, kterých se může problém týkat také. Jsou mezi nimi polikliniky, úřady nebo ubytovny. Velmi podivnou smrtelnou nehodu řešili policisté ve Zdicích u Berouna. Byl tam nalezen mladý muž připoutaný páskem k podvozku autobusu. Policie nevyloučila možnost, že hledal adrenalinový zážitek. Pátrání po pohřešovaných lidech ve vraku lodi Costa Concordia, která před týdnem ztroskotala, končí kvůli nepříznivým povětrnostním podmínkám. Nizozemská firma se teď pokouší loď stabilizovat a odčerpat z ní tuny paliva. Zoo na Svatém kopečku u Olomouce čekala poměrně dlouho na letošní první mládě. Nakonec se první přírůstek narodil v pavilonu opic a jejím maličký kotul veverovitý. Pouť českých házenkářů na mistrovství Evropy se zastavila už ve skupině. Přitom k úspěchu stačilo málo, v posledním utkání alespoň remizovat s Makedonií. Jenže to se nepodařilo, Češi prohráli 21-27. České Budějovice se po čtyřech zápasech venku vrátili v hokejové extralize zase na domácí led. A návrat to byl vítězný. S Litvínovem si v napínavém zápase poradili a vyhráli 3-2. Tolik zprávy. Radka už má pro vás připravené informace z dopravy. Už za malou chvíli uslyšíte. Já vám přeji nádherné ráno. Prozradím, co nás ve snídani čeká. Je toho spousta. Dívám se do scénáře. Bolek a Lolek, pohádka. Dnešní díl se jmenuje Krotitelé zvířat. No a taky si budeme ještě povídat o zimní olympijských hrách mládeže. Tak si to nenechte ujít. Já vám přeji hezké ráno. Tak to byly úplně poslední ranní televizní noviny dnešního dne. Snídaně samozřejmě ale pokračuje dál. Radka nám ještě prozradí, jak to vypadá na silnicích. Taky si budeme povídat o akrobatickém lyžování. No a já vás pozvu na další zpravodajskou relaci na Nově a tu pro vás připravujeme na pravé poledne, tudíž polední televizní noviny. Já vám přeji nádherný pátek.